musíš zvednout. Já ji chytím, hej. Pojď. Hej, smyku. Tak jo. Nový venku a můžu pokračovat dál. Tyhle, tak ani to hustě drtí nohu. A se poču. Ale přesně. Opiču. Přesně, ona je suchá, ale musíš ji tím udržet. Hej, ty vole, ty jsi idiot. Ale ty to... Ale chci pomoct trošku. Já si poradím sám. Tak jo, já tě nechám. Běžíš, Ty ještě zrobíš další. Já jsem letěl, ty vole. Okay. Jo, ale udrží jak svině. Fuj. To je to tady drtí v kulích. jak budu, ty vole. Ty vole. Ty jsi idiot. No, máme rotační kulomet. Zmije. Tohle bude fail. Pomalu. Teď jsi červený. Jo, a má to. Můžeš. A teď si ho onesu ty vidle. To je kláda. Ty vole, se diví, že to vůbec vyzvedne ten mravenečí. Ale co je rozpěruje? No zazuj, počkej, vypadni s tama, Peťo. Počkej. Už jdu. Jdeš. Tak jo, letí. Pozor, ještě jedna. Ne, to je manipulace. A teď ještě za skauty! Za skauty! Jde se tam dát dovnitř? Lukáš, otevři to. Ne, je to zamčený. A jak jdu tak no a pod dolu. Jo, přes strom, jo? Piče, ty kavely, to spadlo. No? A co? By the way, what he say? He can tell I ain't missing no meals. Come through and fuck him in my automobile. Let him eat it with his grills. He keep telling me to chill. He keep telling me it's real that he love my sex appeal. He said he don't like I'm bony. He wants something he can grab. So I pulled up in the jag and I hit him with the jab like dun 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 dun. My anaconda don't want none unless you got buns, hun. Oh my gosh, look at her butt. Oh my gosh, look at her butt. Oh my gosh, look at her butt. Co teď? Co budeš dělat, kdyby to spadlo, hej? No tak spadnu, no a co? Zase postavím a jdu zpátky, ne? Vy jste zradí oba dva. Bože, vím, jak dělám. Ty kapa je křup. Z také výšky by se zabil. Kdyby dopadl na to železo. Co by si bez Ale jak se to pěkně rozpadává. Jo vole, hej, to už sotva drží, hej. Ale tak to, víš? Mám.
Mám! Cože? Začertuje číslo. No, třeba. Že bych si vylez na tu věž? Podíval se, kde je? Myslíš, že to s má vidíš? Nevím. Mám taky dojem, že vzadu. Mám! Mám přesle mužku. Jo, máš. Oh. Něco jsem zaslechl. No neříkal jsem to? Bacha, střely. Bude někde tam dole. Na kempení je to dobré místo. Jestli do kusí zadat. Počkej, už tam přijde, tam. Když tak si čopni. Já už si nebudu vidět. Tam ta šute tam. Bude zase bacha, abys to nedostal do ksichtu. Musí mě to nabíjení bavit. No,
Jo? No. Tady to na skacení máš spousta. Nebylo. No, nebylo. Nepodařilo. Taká příležitost. Mám. Krásně.